Pražský primátor Bohuslav Svoboda nechal zneplatnit značky zakazující vjezd do části Starého města v čase nočního klidu, které i nainstalovala Praha 1. Zákaz chce nechat prozkoumat magistrátním odborem dopravy. Jakým směrem chce magistrát ohledně sklidňování dopravy v hlavním městě jít? O tom se teď budu bavit ve studiu s náměstkem primátora Zdeňkem Hřibem za Piráty. Dobrý večer. A je tu s námi také šéf strany Motoristé sobě Petr Macenka. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Hřibe, když začnu úplně jednoduchou otázkou, pro obyvatele Prahy, což jsme my všichni, předpokládám, to byla trochu nejasná situace, co se vlastně stalo. Byl to důsledek chaosu, údajně o tom magistrát nevěděl, tak jak se to odehrálo? Tak to se proč musíte, se to stalo? To se musíte asi na Praze, zeptat. Na Praze, ale asi máte nějakou vaší verzi. No, musíte se zeptat pana primátora, protože tohle je nějaký spor mezi ním a městskou částí Praha 1. On k tomu měl i nějakou schůzku v pondělí, ta tedy proběhla bez mé účasti, takže to opravdu musíte za panem primátorem. Nicméně magistrát údajně přezkoumává to rozhodnutí, on nechal ty značky zneplatnit, ale teď přezkoumává, jak se k tomu postaví dál. Hrozí situace, že ty značky budou platit? Tak to je záležitost státní správy, ale obecně já musím říct, že já teda vnímám určitě městské části jako partnery, se kterými ty pražské výzvy musíme řešit společně. A s tím vlastně souvisí i to respektování těch pravomocí, které mají ze zákona nebo ze statutu, i když se mi třeba někdy nemusí líbit to, jakým způsobem ty pravomoci uplatňují a jak to nakonec vyjde. Ale v obecné rovině oni jsou ti, kteří jsou prostě blíž těm občanům, než mi na magistrátu, znají ty potřeby těch svých sousedů a magistrát to prostě musí nějak vnímat. Petře. No tak víte, my víme všichni, že na městské části Praha 1 je takový poměrně aktivistický radní pan Rivola, který občas přichází s takovými podobnými nekoncepčními izolovanými nápady, které samozřejmě vedou k tomu, že se dělají v podstatě zlomyslná opatření, která dopadají zejména na motoristy. Tady tohle, ten jeho poslední nápad o zákazu nočního vjezdu do Prahy v podstatě vyloučí všechna auta mimo dopravní obsluhu, tedy taxíky a rezidenty, což jaksi je v té době drtivá většina, argumentuje se nějakým hlukem. To znamená, hluk se absolutně nesníží a je to jako nekoncepčnost. Já myslím, že mě na tom nejvíc vadí ta absolutní nekomunikace a nekoordinace, že prostě jednoho dne se Praha vzbudí a zjistí se, že jsou tam značky zakazující vjezd, aniž by to bylo s kýmkoliv konzultováno nebo debatováno. Dokonce to vzbudilo i z celoročního zimního spánku pana primátora, takže to je pěkné, že takhle zasáhl a budeme sledovat, jak se teď k tomu magistrát vyjádří. Pane Hřibe, hovoří se o sklidňování dopravy v centru města dlouhodobě. Už se objevila některá řešení s poplatněním vjezdu do některých ulic. Tohle s tím nepochybně trochu souvisí. Kdy bude nějaké řešení pro Prahu, když se všichni shodnete? No, tak tohle s tím vlastně vůbec nesouvisí, protože aktivity městských částí, to si mohou městské části na těch vedlejších komunikacích, a v tomto případě teda, pokud vím, šlo o vedlejší komunikace, zavádět ve své pravomoci. Ve stejném režimu běží třeba i vyznačování zón 30 v obytných zónách. To je záležitost, na kterou taky celkem běžně narazíte v našem městě. Ne však na hlavních tazích, ty má naopak na starosti magistrát. Tam samozřejmě třicítky nejsou. Ale my máme v koaliční smlouvě jednoznačný závazek, že budeme prioritizovat MHD, že budeme preferovat kolejovou dopravu a promítá se to i do koaličního programového prohlášení, že chceme ve spolupráci tedy s Prahou 1 a sousedními městskými částmi omezit ten zbytný individuální tranzit na Malé Straně a Smetanově nábřeží tak, aby nedocházelo ke spožďování MHD. A stejně tak máme jasně uvedeno v koaličním programovém prohlášení, že tam, kde dochází ke konfliktu mezi silniční dopravou a tramvajovou dopravou, tak tam uděláme opatření pro zvýšení plynulosti
té tramvajové dopravy. Takže v tomto duchu je připravená i ta vyhláška na spoplatnění vjezdu do těch velice úzce vymezených oblastí, Smetanovo nábřeží a Karmelická. A jedná se o dva zhruba půlkilometrové úseky. A teď na začátku prosince budeme ten připravený materiál rozesílat k připomínkování městským částem. Jak dlouho by to mohlo trvat? Tak na připomínkování je standardně měsíc, potom jsou tam nějaké další lhuty, ale obecně lze říct, že jestli se dostaneme k hlasování, řekněme v březnu, tak by to znamenalo, že zhruba půl roku tam bude nějaká technická lhuta na zavedení a bavíme se, řekněme, o začátku října. Paralelně s tím ještě jde jeden materiál a to je kompletní reforma zón placeného stání. To jsou ty modré nebo fialové, občas narazíte i na oranžové zóny na stání, které budou také reformovány a to je materiál, který budeme také rozesílat teď k připomínkování městským částem. Já tady vnímám jednoznačně velkou roli městských částí, protože já bych opravdu nerad, aby si někdo na magistrátu Prahy dělal patent na rozum, jak má fungovat parkování, v které čtvrti, jestli na daném místě zrovna upřednostnit parkování, strom anebo zahrádku, restaurace, to je prostě na místě, ať si to rozhodnou. Pane Macinko, to je celá řada změn v tady dopravě. Vy jako šéf strany Motoristé sobě. Ne, já musím říct, že tady s podívem se dívám na politiku sklidňování dopravy v Praze. Vidím, že Praha má svého náměstka spíše pro cyklodopravu a pro MHD, jak tady ostatně pan náměstek řekl, že prioritou jsou kolejové tratě a MHD. To znamená, já bych řekl, že Praha by si možná taky zasloužila nějakého radního pro automobilovou dopravu, který by možná si občas všiml, že po Praze jezdí přes milion aut a že v těch autech také jezdí lidé, že to prostě není žádná menšina, že to nejsou žádní podlidé a tak dál. A prostě já se musím tady usmívat. Opravdu vy se snažíte nebo tvrdíte, že řešíte problémy, které jste si ale sami způsobili. Ono to jako na mě z pohledu motoristy může trošku působit až téměř jako nějaká sabota. Když prostě vy, váš předchůdce, pan Scheinherr, pod vaším vedením, jste na Smetanově nábřeží stavební úpravou, jste vehnali auta na tramvajový pás, tak co jste čekali, že se stane? No tak samozřejmě jste zjistili, že se vám začínají spožďovat tramvaje a teď říkáte, no prioritu musí mít koleje, takže zase budeme dále regulovat auta. Jako to je, to já myslím, že to je zase jako nekoncepční, trošku to připomíná i improvizaci, jo. A co se týče toho spoplatňování vjezdu, už jsme se o tom bavili několikrát, prostě vždycky, když chcete regulovat provoz na nějakém úseku, musíte nejprve mít zajištěné objízdné trasy. Na jedné straně máte objízdnou trasu magistrálu, která prostě pořád stojí ve špičkách, čili to neplní ten účel. Na druhé straně se podívejte, je tunel, který prostě také každý den ráno stojí. Je to v důsledku toho, že se nerealizoval ten tunelový komplex, takže v té troji je vlastně úzké hrdlo, což vlastně ten tunel ucpává a vy sám dobře víte, že priorita je bezpečnost v tunelu, že tam nesmí ty auta stát. To znamená, ten tunel se častokrát zavírá a vy za této situace chcete ještě regulovat tu jedinou alternativu, kterou tam má. To jsou prostě nekoncepční kroky. Já myslím, že to zhoršuje dopravu v Praze a ještě to tu dopravu daleko více zhorší. Já myslím, že pojďme se klidně bavit o sklidňování dopravy, ale nejprve musíme opravdu tady řešit ty infrastrukturní projekty. Prostě já opravdu tady vidím, máme krásný projekt na Filharmonii za 13 miliard, máme tady nový výběh pro ledního medvěda za miliardu a čtvrt, prostě a tak dále, ale třeba například dostavbu Pelc, Tyrolka, Štěrboly městského okruhu z důvodu nedostatku financí se odsunula až za rok 2030. Stejně tak jako Radlická radiála a další stavby, takže na něco peníze jsou, ale na ty nejdůležitější infrastrukturní projekty peníze nejsou, to je směšné. Pane Hřibe, tak já bych těch argumentů. To asi zareagoval nejspíš nějak stručně, tak samozřejmě my věnujeme pozornost i silničním komunikacím, kdo jinak myslíte, že opravuje ten Barandovský most, kdo myslíte, že po něm jezdí, teď to je 150 tisíc aut denně. Kromě toho samozřejmě věnuje pozornost i dalším stavbám tohoto typu, třeba Strahovský tunel, ten se bude opravovat,
Zabere to zhruba 10 let, než všechny ty etapy proběhnou, bude to stát 6 miliard. Je to investice. Jenom u Strahovského tunelu 10 let? No, tam se musí nejdřív to připravit, pak se budou vyměňovat technologie. Tam jsou totiž ocelové dveře, které vlastně z toho Strahovského tunelu umí vyrobit protiatomový kryt pro 15 000 soudruhů ze Smíchova. To se stavilo prostě podle nějakých plánů z 80. let. A to je prostě technologie, kterou taky bude nutné nějakým způsobem refreshnout. Nicméně, co se týče Smetanova nábřeží a zpožďování těch tramvají tam, tak jednak ty tramvaje se zpožďují i na malé straně, tam se teda žádné ty stavební zásahy, o kterých jste mluvil, neděli. Na Smetanově nábřeží byl rozšířený ten chodník jenom na jedné straně, zpožďují se tramvaje v obou směrech. A řeknu vám, čím to je totiž těma tunýlkama, co jsou takhle jako u toho Karlova mostu, kde to nejde zařídit jinak, než že ty auta jedou po tramvajových kolejích. A doufám, že mě nebudete obviňovat tady z toho, že ty tunýlky vedle toho Karlova mostu, že jsem to tam postavil já. To snad je asi jasné, že to se stavilo před mnoha lety. Co se týče objízdných tras, tak ty samozřejmě existují. Já si vzpomínám, že když se obhajovala investice do tunelu Blanka, nakonec to vyšlo na více než 40 miliard, tak to bylo právě o tom, že se říkalo, aby byla objízdná trasa pro malou stranu. A my samozřejmě víme, že žádná dopravní apokalypsa nenastane, ani když se malá strana úplně zavře, protože to se stalo teď na 2 měsíce, na začátku tohoto roku byla tam rekonstrukce kolejí, kompletně to bylo uzavřené, žádný problém nenastal a byly tady i další uzavírky. Obě dvě strany se zavíraly, tuším, v roce 2019. No a co se týče okruhu, tak ten se samozřejmě připravuje. Ano, vyjde to ještě na delší dobu, protože prostě státní správa není úplně nejrychlejší. Trvá, než získáte všechny stanoviska od všech okolo, památkáři, životní prostředí, já nevím, co dalšího. A ano, je to o těch penězích. Takže ano, já říkám zcela otevřeně, s ohledem na to, že ty povolení všechny získáme od státu v roce 2030 zhruba a tehdy zrovna dokončíme stavbu metra D, tak to bude znamenat, že městská kasa bude prázdná, protože to metro postavíme za ty úspory, které jsme našetřili v minulých letech. A ano, to znamená, že ten okruh nebudeme vnitřní okruh městský schopni postavit bez toho, aby nám na to stát výrazně přispěl. Ale protože nechceme sedět s rukama v klíně, v mezičase dělám ještě jednu velmi důležitou stavbu pro motoristy a to je takzvaný Hloubětínský tunel. To je zkapacitnění toho takzvaného průmyslového polookruhu a to je stavba, která si myslím výrazně pomůže mnoha motoristům. To se už projektuje, začalo se to na začátku tohoto roku, projektování potrvá 4 roky, potom se to bude stavět. Opět stavba investice zhruba řekněme ve výši 7 miliard, to jsou prostě konkrétní investice do silniční infrastruktury, která má bohužel velký vnitřní. Pojďme se posunout, pane Macinko, vy jste říkal panu náměstkovi, on na to nereagoval, ještě bude mít možnost, že je náměstkem pro cyklodopravu. Jak jste to myslel? Tady odehrála se tady i velká kauza v uvozovkách, velká kauza kolem takzvaného cyklostupátka. Máte pocit, že cyklisté získávají větší prostor než automobilisté ve městě? No tak jasně, tak vidíme to tady posledních asi 5 let. Já tady nechci úplně umílat lacinou ptákovinu, což je prostě veledrahé, superdrahé stupátko pro cyklisty, které prostě to, nevím, někdo vyhodil peníze do kanálu, ale opravdu vidíme, že racionální přístup tomu je oddělit tu infrastrukturu prostě tam, kde jezdí auta, nemají jezdit kola, ale hlavní přece bod je ten, že jako počet cyklistů v porovnání s počtem aut a počtem lidí, kteří se přepravují auty, je v podstatě statisticky nevýznamný. To znamená, že tam máte místo, kde projede 10 000 aut a projede tam 10 cyklistů a to ještě za několik dní. A teď zrovna možná, když nasněží, tak určitě ani to ne. Ale my jsme se tady přece dostali do situace, kdy tady ubyly kilometry a kilometry pruhu pro auta. A nakreslili se tam pruhy pro cyklisty, po kterých vůbec nikdo nejezdí. Takže jestli máme páteřní komunikace pražské, kde byly 2 pruhy a teď je tam 1 pruh pro cyklisty, například, já nevím, v Podolí, kde ještě na chodníku máte další 2 pruhy, protože tam je cyklostezka, tak to je prostě špatně. Děkuju, už nám nezbývá moc času, pane náměstku.
No tak ty cyklopruhy se tam kreslí kvůli motoristům, protože jinak byste musel cyklistu objíždět ve vzdálenosti 1,5 metru. A kdyby tam byly dva pruhy, tak jako jedete jedním pruhem a ten druhý pruh prostě může cyklista, ale ten cyklista tam jede tam jeden za týden. Dva pruhy, no? Tak není vyloučeno, ale že těch aut tam jede 10 tisíc. Mluvíte o situaci, spíš, že tam vznikl možná MHD, preferenční pruh. Ale možná, já vám možná vysvětlím jednu, jako, do Podolí, já vám možná třeba vysvětlím jednu klíčovou věc. Jo. Ta průjezdnost těch silnic není až tak moc dána počtem pruhů, které tam jsou, ale je dána kapacitou nebo počtem těch pruhů na křižovatkách. Jo? Ne, když to máte prostě dlouhou silnici, kolik tam je pruhů. Je to dáno počtem pruhů na křižovatkách. A to určuje tu kapacitu. Proto vlastně děláme třeba ten Hloubětínský tunel, protože tam jsou dvě velké křižovatky za sebou. Vy sjedete takhle jako z té průmyslu, takhle dolů z toho kopečka, tam se zaseknete na té křižovatce. Tam záleží, kolik tam jako čeká zakleknutých v tom startovacích bloku. A ten argument byl, že cyklisté tam vyrábíte další křižovatky, jo, další semafory, a další přechody pro chodce na magistrále, kde nemají být, kde jsou bezbariérové pochody a tak dále. Myslíte, no tak počkejte, o situaci, o které vy mluvíte, tak tam zrovna semafor už byl tam kvůli těm autům, který tam odbočují na ty Vinohrady, no, že jo. Další bude takže nádraží, jediné, jako co se stalo, bylo to, že byl nakreslený přechod pro chodce v místě, kde ty auta stejně normálně stojí. Tak to jste vybral zrovna úplně dobrý fakt příklad. Ne, ale dobře, ale tak když tam ty lidi chodí, je jich tam hodně, protože to je exponované místo, tak prostě ten semafor nějakou dobu svítí a prostě prodlužuje se ta špička. Ty auta tam musí zbytečně stát díl. Fakt to jako tak není, ale bavili jsme se tady o tom před rokem. No je to tak, to je možná, že se neprodloužila červená se, pro auta. Bavme se o tom, že bude na nádraží další přechod. Auta tam na magistrále čekají stejně dlouho a chodců tam chodí více, než tam projede. A bude tam ten přechod na magistrále? Přechod vymyslíte teď ale jinde. Vymyslíte ne nahoře. Muzea, vymluvíte o přechodu před Fantovou budovou. Ano. To je záležitost, na které se jednomyslně shodla celá městská rada spolu ještě s dalšími do budoucna úpravami magistrály, která by měla přijít o takový ten dálniční charakter. Měly by tam zmizet ty svodidla dálniční, takový ty dálniční brány, na kterých jsou pověšeny. Takže tam bude. Pojďme ještě k tomu. Změna třeba osvětlení. Pojďme, jo, pane náměstku, ještě k tomu stupátku. Překvapilo vás ta odezva, kterou mělo? Ne, myslím, že jako překvapilo, že jste se věnovali těm nesmyslům, jo? Protože prostě tady se dějou mnoha miliardové investice. Ne, ale je to věc, kterou jste si sdílel. Tam byla na fotce předsedkyně cyklokomise, tak to je asi jasné, že předsedkyně cyklokomise se věnuje cyklistické infrastruktuře. Ale já myslím, že tady s panem Macinkou se shodneme na tom, že ta cyklistická infrastruktura má být oddělená, segregovaná. A to je věc, kdy ano, na tom pracujeme skutečně, aby jsme měli jasný plán, jak propojíme ty dosud jako ne úplně kontinuální úseky, který máme po městě těch segregovaných cyklotras, tak aby to byla tak skutečně bezpečná. Už musíme končit, Petře. Už nemůžeme ani jednu větu. Já vám moc krát děkuji za rozhovor. Můžete to dořešit mimo kamery. Moc krát děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Hezký večer.